upravíme. Zdar lidi, ty vole. Dneska tady děláme s Radkem, prostě on si koupil nový bike, jo, prostě koupil si nový bike. Je to taková prostě mrtka, chápeš? On si prostě koupí nové kolo a zrovna si koupí takovou, vole, kurvu starou. Hej, chápete to? On si koupí prostě takové staré kolo, já to nechápu. Já nevím, proč si prostě nemůže koupit třeba tady pro pana, vole. Pro pan. Prostě on si koupí tam tu starožitnou sviňu, místo toho, aby si vzal pro pana. A jo? Takže čau. Čau. Dneska konečně ten správný den, na co jsem čekal asi 3 týdny. Oh, sick. Dojelo nové kolo. Jdem zrovna na to, nemůžu se dočkat. Jdeme na to. Je to tady. Cítíte to? Necítí, jo. Německo. Krabice. Sluhně. No, špatná strana. Se stříhne. Moment. Fox, jo. Dobré, Davide, ne zas tak zblízka. Tokeny. Tokeny. Na co rok tokeny. Pojďme dál. No. To je něco na teleskopku. Ti prodám ergoné. A dívej, Milkit, kámo, na to jsem se díval. A kámo, to je prostě schované všecko v té prostě stříkačce, kámo. Hovno. To je dobré. Nevím, na co je toto. Já vím, co to je. Jako Ukaž? tam je napsané nastavení druhého převodu přísahu. Ale Cože? nevím. Uvidíme? Davide, To byl jenom závěr. netoč ptáky. Tak jo. To zahodí už prostě tu krabici. Už na to lidi čekají. Už je to moc dlouhé. Už na to lidi čekají prostě. Už na to lidi čekají, až tu nestvůru prostě vytáhneš. Pojďme. Připravení? Připravení. Na to tak to je? Jo? A prvně vytahuju kus krabice. Doufám, že v tom nic nebylo. No asi ne. Co dál? Kolo? Zadní kolo. Oh je. Není to teda zatentované, ale páska už tam je, což je dobré. No. Počkej, schválně svrčka, jo? Pojď, soundcheck. OK, kámo, to vypadá dobře. Je tichý jak svin. Ale to nevadí, já to tak mám rád. Jak svin. Dobré. Střihy. Karton. Pojď. To musíš vystřihnout. Pijový záběr, pojď. No ty vole. Je to jakýsi poškrabané. To není poškrávané, to je ta barva, ty blbče. No jo. Asi, Co ty na to? Co ty na to? Asi dobré. Jo. A co ty na ten tlumič zadní? Vytáhnem to ven, počkej. No, jako furt mám ten stejný názor, asi kámo, já nevím, prostě se tam ta pružina prostě hodí. Ne, proč. No, počká. Je dame. Spadne a bude pokřtěné. No jo. Můžeme strhávat. No, tak pojď. Černé. Vypadá dobře, kámo. OK. Natáčá? Hej, on jednou tu kameru odběhne tak daleko, že nevidím, že natáčá, po druhé je tak blízko, vole, že nevidím, co dělám, vole. Všechno musí být speciální. Magury? Taky vypadají dobře, jsou, vole, Nové. stříbrné, no přesně. To je dívej, pokazený. No, on bude otravovat tady. Abych byl na brzdíkám jako sluší. Čo by
vypadá tak. Motokrosové jak sviň, vole. A i funguje, vole, jako celkově vzadu. Neříkám nic, ale zatím jsem tam nedal nic. Dá? Jo, vydáváš vožku. Nádherně, vole. Kámo, neříkaj, že ne, do Kecáš? Však jo. To je mašina, hoši. Říkaj s těma gripama, ty řídítka. Řekni nám, kolik to má zdvihy. 170, 160. Hovno. Musíme zjistit, jak? Tak, že bych ti fakt vyhodil složku. Posedlo. Na písku by se naučil zavědět. Budeš to testovat dneska už? Na trať, skok. Jsi špice dotáhl, Celkem, jo? Na trať budeš taká poznat. Ale je to Radko, ale je to brutálně podobné geometrické, jak tam to. Mohl bys mě vkázat. Ať můžeme to pořádně příští týden to takovou. Dirtbike.cz